chtěl bych poděkovat Národnímu divadlu za to, že nám do Prahy přiváží Das Rheingold v koncertním provedení. Myslím si, že to je úžasné, že české operní publikum má během jedné divadelní sezóny možnost spatřit představení Lohengrina, geniální vrcholné romantické opery a koncertní provedení Das Rheingold. Rheingold následuje ve Wagnerovském kánonu přímo za Lohengrinem, ale představuje již čisté hudební drama, kde se do popředí dostává hudba a stejně jako ve starořeckém dramatu plní funkci chóru a spolu vytváří děj. Das Rheingold představuje první večer tetralogie Prsten Nibelungů a přináší nám paletu leitmotivů, motivů, které definují archetypální záležitosti hrdiny a věci, které jsou důležité pro samotný děj Prstenu. Das Rheingold je neuvěřitelné akční drama, nabité úžasnou hudbou a jevištní akcí, ale nepotřebujeme ani jeviště, protože hudba hovoří sama za sebe. Takže, co říci závěrem? Naschledanou a těším se na všechny ve Fóru Karlín.